Dobrý den, dámy a pánové, slyšíte mě asi, jo? Tak po dohodě s paní doktorkou Klemencovou, tak nejprve takový krátký úvod o mně. Jsem zaměstnancem správy údržby silnic z Pardubického kraje jako ekolog, pracuji tam přes 20 let. Jsem mimo jiné absolvent střední zahradnické školy, takže se považuji i za zahradníka, ale praxi zahradnickou moc nevykonávám. K mé činnosti ve správě silnic Pardubického kraje, jak v podstatě i z té přednášky vyplývá, se do určité míry zabývám vegetací u silnic, ale není to moje hlavní náplň. Jako ekolog mám i na starosti ovzduší, odpady, vodní hospodářství. A dále tady s kolegou panem inženýrem Kozákem jsme členy komise, nebo teda členy pracovní skupiny, která se zabývá přípravou standardů v oboru arboristika nebo v arboristice při dopravní infrastruktuře. Jak zde již pan inženýr... Ne. Chotěbor říkal, tak nebo naznačoval, tak jsme v tom týmu, který připravuje tyto standardy. Já bych poprosil další slide. A nic. Tak, na tomto obrázku je vidět mapa se zakreslenými úseky silnic, kde je nějakým způsobem řešena vegetace. Máte tam napsáno první projekt, druhý projekt, třetí projekt, čtvrtý a pátý projekt. Tato prezentace byla původně připravovaná právě po skončení realizace druhého projektu. V současné době třetí projekt je ve fázi před dokončením a čtvrtý a pátý projekt jsou již dokončeny a vyfakturovány. Právě na tom pátém projektu pan inženýr Chotěbor, jak mě vypadnul z hlavy, jak o něm hovořil, tak právě řešíme ten problém s vlastníkem sousedního pozemku. K tomuto obrázku bych ještě rád doplnil, že jednak se snažíme využít možnosti z operačního programu životního prostředí a dále, když se provádějí modernizace silnic, tak naštěstí v Pardubickém kraji, jak v navedení kraje, tak na správě silnic, tak je snaha, aby se při modernizacích silnic doplňovala vegetace ke komunikacím. V této souvislosti rovnou zmíním takový zase negativní postřeh. Arnika třeba vydala nějakou brožurku, kde píše o zachraňování stromů, aby se dávaly svodidla a tak dále. Ale v jednom konkrétním případě s projektantkou jsme připravili projekt, byly zajištěny pozemky, aby se mohlo aktuální stávající stromořadí, které bylo v krajnici, mělo poškozené kořenové náběhy, špatně zavětvené, tak aby mohlo dojít k obnově, bylo to předjednáno, ale místní úředník, ekologický aktivista, já bych spíš řekl ekoterorista ve státní správě, tak se tomu zašprajcoval a navrhoval tam v souladu s těmi podmínky nebo s tím materiálem, který dala Arnika, aby se tam dávaly svodidla a naopak, aby se ta komunikace posunovala o kus dál. Jestliže jsme v nějaké krajině, v nějakém prostředí, tak vždycky v minulosti docházelo k zásahům do krajiny a je potřeba, abychom k tomu přistupovali opravdu s dlouhodobým pohledem na danou lokalitu a pokud je možnost v rámci nějakých investičních prostředků zlepšit parametry dané komunikace, tak osobně jsem přesvědčen, že je lepší třeba větší část dřevin vykácet a vytvořit pro budoucí generace prostředí, v kterém ty dřeviny budou mít lepší perspektivu, budou mít lepší podmínky pro svůj rozvoj. Jiná situace samozřejmě je tam, kde tyto možnosti nejsou, ale tohle to byl konkrétní příklad, kde tyto možnosti byly a zbytečně se zachraňovaly stávající stromy a dále i tento pracovník zachraňoval, to jsem ukazoval v Uherském Hradišti, kdy a bylo to tady zmiňováno, bo i dalo by se to říct i v souvislosti s těmi hrázemi,
když mám nějaký stavební, nebo projektant namaluje úzkou čáru v projektu, kde předělává nějaký mostek, ale stavební jáma je podstatně širší a projekt, bohužel projektanti zpravidla s tím nepočítají, takže takzvaně se zachraňují stromy, ale při vlastní realizaci ten výkop dojde do blížší části stromu a stromy tam potom během velice v krátkém horizontu zahynou. V této tabulce nebo v tomto obrázku ještě vidět, že když si nasčítáte ty kilometry, tak je to nějakých 250 kilometrů. Ještě tam nejsou teda zakresleny některé úseky silnic, které ve spolupráci s obcemi, zejména na Pardubicku, projektantky, které dělali pro nás některé projekty, tak se chytili v některých obcích a s naším souhlasem byly provedeny výsadby i v rámci programu pro rozvoj venkova na našich komunikacích, které byly začleněny do toho projektu a navazují na zeleň realizovanou v obci. Takže já bych asi pobošel už k vlastnímu projektu. Tak budu vám prezentovat projekt, náš projekt číslo 2. Na to náklady na projekt byly cirka 22 milionů korun, a to nejenom na vlastní realizaci, ale i na následnou pětiletou péči. Z toho dotace byla, jak je zde uvedeno, asi 16,7 milionů, celková délka řešených lokalit cirka 26 kilometrů a bylo vysázeno nějakých 1700 alejových stromů a 862 ovocných stromů a přes 6000 keřů, přejdeme dál. A zde jsou vyjmenované jednotlivé lokality, kde tyto úseky byly řešeny. Každá lokalita má zpravidla více dílčích úseků. Můžeme jít dál. Zde je prezentována název, vždycky každá lokalita nebo každý ten měl samostatný stavební objekt, byl samostatným stavebním objektem z hlediska projektové dokumentace a zahrnuje vždycky dílčí úseky, které jsou zde vyjmenované. Přejdeme dál. Zde máme ukázky jednotlivých úseků, jak to potom vypadá. Tady bych rád pro ty, kteří realizují některé vegetační úpravy, tak třeba u prvního projektu jsme ještě měli třeba kůly průměr 6 cm, ale osobně bych třeba doporučoval, zejména v otevřené krajině, aby se používaly kůly minimálního průměru 8 cm, takže zvlášť, když máte jak z jedné strany komunikace, tak z druhé strany komunikace, kolik kilometrů volné plochy, kde se ten vítr opravdu může rozjet, tak aby byla zajištěna stabilita těch stromů, tak je lepší použít kvalitní kůlování, které déle vydrží, neuhnije tak rychle. Tak tady je prezentovaná lokalita nebo část na Hlinecku, dvě silnice, třeba ta první Hlinsko-Trhová kamenice, tak to je úsek, kde byla v minulosti, bo vlastně oba dva úseky, i Horní Bradlo, hranice kraje, kde v minulosti byla provedena modernizace silnice, ale nepodařilo se do toho zahrnout stavební objekt vegetační úpravy, takže jsme využili operačního programu, abychom vegetaci do této lokality vrátili. Prosím obrázek. A zde je zase vidět, jak to vypadá v reálu. Tady dostali jsme se k části na Třemošnicku. V této části bylo v rámci tohoto projektu vysázeno nejvíce ovocných stromů. Většina těchto silnic až na jednu, jsou to silnice třetí třídy, kde je minimální hustota provozu. A ve spolupráci s chráněnou krajinou oblastí Železné hory, tak jsme tam přistoupili k obnově některých ovocných alejí. Prosím obrázky. A na obrázku z vašeho pohledu na levé straně, tak je to právě silnice druhé třídy 2337 a tam jsem byl s paní doktorkou
a říkal se mi, že pokud se tam pojedete podívat, tak si myslím, že to je jedna z opravdu z nejhezčích obnovených alejí u nás, protože tam je, když jedete od hranic Pardubického kraje do Ronova, tak tam jsou krásné průhledy na ten masiv Železných hor a tady myslím, že to paní doktorka potvrdí, že to tam vypadá velice nádherně. Další úsek je třeba ta silnice Třemošnice-Kněžice, kde jsou vysazeny z vašeho pohledu zase po levé straně ovocné stromy. Můžeme, jak tady byla předcházející přednáška, můžete si všimnout, že ty stromy jsou relativně blízko, ale jsou za příkopem, ale na druhé straně konkrétně v těchto úsecích, kde stávající komunikace jsou poměrně úzké, tak tam byly realizovány jednostranné výsadby, aby na jednu stranu, abychom nějakou vegetaci k té komunikaci dostali, ale na druhou stranu, aby byly zachovány průjezdní profily a aby v případě, že se s tou komunikací bude chtít něco dělat, tak aby bylo možné alespoň na jednu stranu ustoupit. Prosím dále. Tak, teďka se dostáváme k vegetaci na Slatiňansku. Tady bych bohužel zareagoval, že Agentura ochrany přírody a krajiny nám do tohoto projektu vstoupila. My jsme tam původně měli navrženy habry, přestože jsou hraniční z hlediska rajonizace, tak nám tam nařídili třešeň ptačku, což si myslím, můžeme na obrázek rovnou, jako náhrada stávajícího jabloňového stromořadí, takže se tam vysazovaly převážně třešně. Myslím si, že to byla chyba, protože do budoucna právě plody z těch ptaček budou moc s největší pravděpodobností znečišťovat komunikaci, která má poměrně dost vysokou hustotu provozu. Tady zareaguju na mého předchůdce. Jsou třeba to rozdělení na silnic prvních, druhých a třetích tříd, tak ne vždy odpovídá hustotě provozu. Třeba v okolí Pardubic jsou silnice třetí třídy, které mají hustotu provozu větší než leckteré silnice první třídy. A i parametry těchto silnic je třeba, aby byly třeba na úrovni silnic prvních tří. Takže jdeme na další obrázek. Teďka jsme se dostali k části vegetace na Jevíčsku. Zde bych rád, kdo připravujete nějaké takovéto projekty, tak bych zase na vás apeloval, že velice důležitá je projektová příprava, protože konkrétně v tomto úseku projektantka podcenila vytyčení sítí a z mapy to vypadá, že je to poměrně dost velký úsek, ale bohužel při realizaci se zjistilo, že v několika místech přiléhají sítě moc blízko k silnici. Po vytyčení se to zjistilo, takže z toho úseku zbyla jenom, řekněme, malá část u Jevíčka, vezmeme obrázek. Jo? Takže tady jsou fotky té vegetace, která se tam vysadila a je tam teda i pár ovocných stromů. Můžeme dál. Tak to je vegetace na Moravskotřebovsku. První, já bych se zaměřil na druhý úsek, silnice Křenov hranice kraje. Tam ta silnice vede, řekněme, z Moravské Třebové, kde také byla realizována vegetace v rámci takzvaně prvního projektu z operačního programu životního prostředí. Takže z Moravské Třebové z mého pohledu je vyřešena vegetace až k hranicím kraje, což je poměrně dost kilometrů. A myslím si, že tam je vytvořen základ pro nějakou fungující vegetaci. Prosím další obrázek. Takže tady zase je vidět, jak to bylo, řekněme, začleněno do krajiny. Další, prosím. Tak, tady máte přehlednou tabulku, jaké dřeviny, v jakém rozsahu, v kterých lokalitách byly vysázeny. Já už jsem na začátku říkal celkové počty, zde máte, je vidět jednotlivé druhové složení, ale to si myslím, že pro tyto účely není potřeba dále rozebírat, je to jenom pro přehled. Bylo to na základě konzultace s Agenturou ochrany přírody a krajiny, kde jsme museli teda dodržovat bezpodmínečně takzvané domácí dřeviny,
a jejich rajonizaci. My s kolegou Kozákem, kteří pracujeme v té pracovní skupině na vegeta nebo v arboristických standardech pro dopravní infrastrukturu, tak bychom rádi, aby se přestalo takto dogmaticky na dřeviny pohlíže, protože pokud chceme a je i řekněme v zájmu řady cestářů, aby ta vegetace se dostávala ke komunikacím, tak opravdu dostatek původních dřevin, které by hlavně keřů, které by byly vhodné k silnici, za stolik nemáme, protože bychom potřebovali, řekněme, i méně vzrůstné dřeviny a když nám tam místní orgány ochrany přírody nařídí třeba na násep, řeknu lísku, nebo nějakou svídu, která v cílové velikosti dosáhne poměrně dost velkých rozměrů, tak se pak může dostávat do rozhledových polí a jsem přesvědčen, že by bylo vhodnější využít spíš takzvaně nepůvodních dřevin, které nejsou invazivní a nezpůsobují problémy v krajině, ale jsou označeny jako nepůvodní, ale pro tuto dopravní infrastrukturu, pro technická díla jsem přesvědčen, že by byla vhodná a umožnila by pokryv třeba nějakých náspů a byla by v celkovém pohledu přínosem. Já bych poprosil další obrázek, tady ještě už se blížíme ke konci. Tato prezentace byla připravená, které se zúčastnila i paní doktorka na prezentaci tohoto projektu, našeho druhého projektu, prosím druhý další obrázek. A tady se dostáváme k Uhersko-Hradišťské deklaraci o ochraně alejí. Zde máte zeleně vyznačen bod číslo 4, který jsme s panem inženýrem Kozákem, a ještě tady s kolegou Kašparem. Ocituju. Zejména bod číslo 4, nalezení mechanismu pro vypořádání majetkoprávních vztahů pro obnovu alejí v bezpečné vzdálenosti od komunikací. Řekněme, že už jsme o tom částečně hovořilo. Já osobně v tom vidím největší problém nějaké obnovy stromořadí, protože jsem skutečně přesvědčen, že nějaká vegetace ke komunikacím patří, ale jako člověk, který ve správě silnic Pardubického kraje dělá v zimě i dispečera a který posílá ty lidi nebo řidiče do terénu a sám jsem v minulosti třeba dělal závozníka, tak vím, co to je, když jedou bílou tmou, a v krajnici mají stromy, mají se ještě na druhé straně vyhýbat vozidlům a nejsou tam dostatečné parametry. Takže já opravdu jsem přesvědčen, jak už to říkal i můj předchůdce, že když je možnost obnovit, nebo když se dělá nějaká rekonstrukce, modernizace, tak využít ty možnosti a obnovit stromořadí skutečně v bezpečné vzdálenosti od komunikací, aby měli možnost se dále rozvíjet a udržet v krajině dalších desítky a stovky let. Pokud v dané době třeba komunikace vznikala, byly opravdu jenom nějaké volské potahy, koňské povozy, tak ty potřeby na dopravní infrastrukturu byly v té době nějaké, dnes jsme zase v nějaké době a bylo by dobré, kdyby celospolečenská poptávka byla taková, aby byl zájem na obnově alejí a vytvářely se i proto podmínky. Já teda to, jak zde bylo řečeno panem inženýrem Chotěborem, tak právě na ty standardy se podařilo, řekněme s nějakým mým přispěním, přivést zástupce ministerstva nebo zástupkyni ministerstva zemědělství, protože bez nich to skutečně nelze řešit, je třeba vytvářet motivační programy pro zemědělce, aby se nebránili obnově vegetace a za další snažím se, řekněme, navázat kontakt, bo je třeba, aby tento problém se převedl i na evropskou půdu, takže se snažím spolupracovat mimo jiné s paní europoslankyní Šojdrovou
aby se pokusila třeba tuto problematiku otevřít i na Evropském parlamentu, aby byl, řekněme, širší, řekněme, pohled na tuto problematiku i v Evropě, aby ten zájem byl širší. Jo. Takže do budoucna jsem přesvědčen, že bez nalezení mechanismů vypořádání majetkoprávních vztahů při obnově alejí v bezpečné vzdálenosti od komunikace se dál nehneme. Zrovna třeba mimo jiné řeším situaci, kdy chceme boje potřeba vykácet více jak 100 stromů v převážně jasanové aleji. Jak asi většina z vás víte, jasany jsou v současné době napadány tracheomykózami, odcházejí a ve své podstatě jsou to stromy v krajnici, nám stěží patří dno příkopa, takže v tuto alej rozumným způsobem nejsme schopni obnovit. Takže nějakým způsobem jednáme s obcí, ale jejich možnosti jsou omezené, takže je tady obrovský problém. Může poslední ještě obrázek. Tak a já vám děkuji za pozornost. Děkuji Františkovi Weissbauerovi za přednesené a prosím o nějaké dotazy, máte-li do diskuze. Kolega vám bude nosit mikrofon. Já jsem se chtěl zeptat, tady zaznělo, že vlastně považujete tu skutečnost za vyřešenou vegetaci na desítky let. Chtěl jsem se zeptat, jestli správci komunikací počítají také s následnou péčí o ty výsadby, protože víme, že z operačního programu životního prostředí následná péče hrazena není. A ono, ty samotné výsadby, provést tu výsadbu, to je jenom ten začátek. Myslím si, že neméně důležitá je samozřejmě ta následná péče, protože po té krajině jezdíme a sledujeme samozřejmě, co se děje a sledujeme i ty náhradní výsadby podél komunikací a vidíme, že celá řada z nich živoří právě možná proto, že ta následná péče prostě už jaksi nebyla, protože na ní peníze nejsou, tak se ptám, zdali správa údržba silnic počítá v nějakých rozpočtových nákladech s jakousi pravidelnou péčí následnou, ať už se jedná o výchovné řezy, náhradu těch odumřelých stromů a tak dále. Děkuji. Já děkuji za tuto otázku. Jak jsem již říkal v úvodu, tento projekt, který jsem prezentoval, je součástí byla i následná pětiletá péče, takže já jsem se snažil a podařilo se u všech pěti projektů realizovaných z operačního programu životního prostředí zajistit po dobu záruční lhůty následnou péči, která je daná projektem, která zahrnuje, jak zde pan Chotěbor naznačoval, je to zálivka, obnova úvazků, obnova kůlů, protože jak již zemědělci, tak i naši pracovníci nebo dodavatelé při sekání trávy cepákem, tak občas nějaký kůl zlomí. Máme potom i vandalismus. Mimo odbočím stalo se nám, že se nám stalo na tomto projektu, konkrétně v Zaječicích, měli jste tam tu ukázku, bylo ukradeno od 80 kůlů a byly teda nalezeny, část těch bylo nalezeno v příkopě, takže ty jsme teda odvezli na středisko a během dalšího víkendu těch takzvaně 20 kůlů, které si nestihli zloději ukrást, tak nám ukradli o víkend později. Takže měli přesně spočítáno, kolik kůlů potřebovali a ukradli je. Takže i toto je součástí projektové dokumentace a realizace projektů z operačního programu životního prostředí všech těch pěti. Respektive budu reagovat na pana Chotěbora v tom, že u projektů, které jsou realizovány z jiných dotačních titulů, to znamená z různých modernizací, ať už to byly nějaké ROPy a já nevím, jak se to všechno jmenovalo, tak tam je problém, že ten projekt končí předáním stavby a je velice problematické tu následnou péči zajistit, takže
některé ty projekty nebo některé ty realizace nejsou i u nás, řekněme, ošetřovány tak, jak já bych si osobně představoval. Ale že bychom se na ně úplně vykašlali, tak to ne. No. Dobrý den, já bych na to navázal ještě, kromě ty takzvaný rozvojový péče, o který jsme teďka mluvili, to po těch 5 letech, řekněme, přechází do nějaké údržby. A teďka my si musíme uvědomit, že ty stromy mají nějakou korunu nasazenou 2,20 a tak dále a v podstatě ta jejich koruna samozřejmě není tou korunou, která v budoucnosti bude dělat ten strom stromem, ale třeba ta podjezdná výška se musí vyzvednout a tak podobně. U těch ovocných stromů je ta problematika ještě horší, ty se musí řezat a řezat a řezat úplně jinak, ještě než se založejí z těch předpokládám 6-8 maximálně, nebo z těch prostokořených, co jste sázeli. Spíš jak ta běžná údržba je potom řešena? Já vím, že to možná není úplně tématem vašeho příspěvku. Děkuji. Děkuji zase za tento příspěvek. V rámci projektu jsme většinou sázeli dřeviny velikost 12-14, ovocné samozřejmě menší. Ale já jsem si právě vědom tohoto problému, protože zase jsem přesvědčen, že v současné době se v rámci republiky vysadilo obrovské množství stromů, a které budou vyžadovat následnou péči, protože v minulosti, vrátím zase zpátky, v minulosti se něco vysadilo, bohužel se ta následná péče tomu nedala, nebo ty základní výchovné řezy, a teďka nám to přináší problémy, dostáváme se do konfliktu s čišpem a tak dále, protože aby se zajistili průjezdní profily, musíme odstraňovat velké větve, tak by se měli skutečně věnovat prostředky na to, abychom, dokud ty stromy jsou ještě mladé, abychom je vyvětvili v tomto případě do patřičných výšek a nepřipravovali budoucím generacím problémy třeba s dvojáky, tlakovými větveními a tak dále. A protože jsem si toho vědom, tak se podařilo přesvědčit naše vedení, že máme, řekněme, 7 certifikovaných arboristů, to znamená, je snaha, aby na každém cestmistrovství byl kvalifikovaný člověk, který bude partnerem pro ty vedoucí pracovníky na cestmistrovství. Neříkám, že máme celkem 15 cestmistrovství a jedno samostatné detašované pracoviště, tak to není všude, ale já právě vidím tu potřebu, aby ta, řekněme, i cestářská veřejnost, ty konkrétní pracovníci byli proškolení, aby se naučili s tím dělat, aby nedělali zbytečné blbosti. Já teďka taky řeším komunikaci s Českou inspekcí životního prostředí, přestože byli všichni pracovníci, na každém cestmistrovství byli minimálně 2 vedoucí, 2 dělníci, plus z každého úseku technicko-hospodářští pracovníci byli vyškoleni panem inženýrem Žďárským a panem z Mendelovy univerzity, no, Kolaříkem, dvoudenním školením, byli s touto problematikou podrobně seznámeni, ale zkušenost je taková, že je potřeba neustále těm lidem to vysvětlovat, opakovat, je to nekončící příběh, ale já osobně jsem přesvědčený, že tudy vede cesta, než nějaký zbytečný sankce a spíš vychovávat ty lidi, protože zase to řeknu za naše řidiče, ty skutečně mají zájem na tom, aby v té krajině byly nějaké vodící prvky, protože když opravdu jedou v zimě bílou tmou, tak se mají aspoň čeho chytnout. Bylo zde naznačeno, bo když se koukáte do krajiny, tak pokud je to aspoň souvislá ale nějakých, řeknu, pitomých švestek nebo jabloní, které už třeba jsou před rozpadem, tak stále ta komunikace, když jsou nepříznivé klimatické podmínky a fouká vítr, tak doba, než ta komunikace se stane neprůjezdnou, je podstatně delší, než když je tam holý několika set metrový úsek, protože řidiči se zcela přirozeně vyhýbají začínajícím sněhovým jazykům a nerozjíždějí je, ale když tam je to aspoň přerušeno, tak přeci jenom se aspoň něco přejede a ta komunikace se tak rychle neuzavře. Jo, a vytváří se alespoň
už končíme, takže prostor pro zajištění zimní údržby. Takže já vám děkuji za pozornost a mějte se hezky.